Ahoj děti, dnes se pustíme do strany 8, která je nadepsaná A8 a začneme prvním cvičením. Tak je tam krátké zadání, které si prosím přečtěte, nakresli a napiš. Tak kreslit, no, budete spíš vyznačovat na číselnou osu místo, kde se nacházejí jednotlivá čísla. Tak pojďme si zatrénovat, 0 je na číselné ose kde? Úplně tady na počátku, kde je ta tečka, další 14. Ta je hned před 15 a takové ty výraznější čáry, to je 5, 10, 15, takže tady. A teď vy už ukazujte, Zkazujete sem. Šest je i hned za pětkou, devět i hned před desítkou. Stíháte? Tak, počkám. Osm, tady byla devítka, takže i hned před devítkou. Dvě. 0, 1, 2. Tak, jako trénink stačilo, já si myslím. Jo, tak tady si jenom připomeneme hned to první. Máme tady červený dopis do domu číslo 11, čili na číselné ose najdeme 11. Máme to tady, tu čárku předpřipravenou, takže tady jenom obtáhnu 11. A od té můžeme odpočítávat další čísla. Takže přerušte video. A dejte se do práce, za chvíli porovnáme své číselné osy. Tak, máme hotovo. Tak, pojďme se tedy podívat na řešení. Tak, tadyhle je ta část. Tak, jedenáctku, tu jsme dělali společně. Pět, tak to byla ta větší čárka, tam šla modrá. 13, takže 11, 12, 13, 8, dva skoky před desítkou, 9, 8 a 12, to je mezi 11 a 13. Takže takhle jste to určitě udělali. Orientace na číselné ose vám nedělá problémy, takže jste zvládli první cvičení na straně 8.